Takže lidi, zdravím vás u pokračování našeho Let's Playe na Call of Duty Modern Warfare 2. Asi za opět Task Force? General Shepard, you're online with Captain Price. Já myslím si, že jo. Back from the brink, Captain. Tak já vám nechám to. Frying pan is more like it. This world looks more like hell than the one I just left. We thought we'd recovered the ACS before the Russians could crack it. We were wrong. We were wrong. And Makarov turned the US into a scapegoat. Next thing you know, there's flames everywhere. What's this image you're sending me? You want to put out an alpha, sir? You set off a bigger explosion right next to it. Sucks away the oxygen, snuffs the flame. Price, you've been locked away too long. Better get your mind right, son. Shepard, are you willing to do what is necessary to win? Always. We got ourselves a pretty big fire. Gonna need a huge bang. You've been in the gulag too long, Price. Focus on taking out Makarov. No time, sir. We need to end this war today. I'm not asking you, Price. This is an order. You're the... Ach jo. Dobře on. Posral, vole. Si dělá, co chcete, borec ten Price. Takže jo, určitě teďka... Já se to ještě Contingency. Den pátý, Sergeant Gary Rhodes Anderson, útočná skupina Task Force 141. Nevím kde, to jsem si zapomněl přečíst, nebo nestihl. A jsme tu s Pricem, Soap nás nějak naviguje a nevím vůbec, co je náš quest. Tohle je, myslím, dobrá mise, oni všechny tady ty mise. S tím Pricem od teďka budou hodně zajímavý. Jak to můžeš všecko vědět? Kurva, nějak blbne myš, už od včerejška normálně, já nevím proč. A je takový se... Oh. Musím se schovat. Jen jeden? Dva. Dobrý. Come on! Dělej! Co dělá? Kde je? No. Lagy. Dobře mi. No, já mám bouchačku, ale já si myslím, že se... Časem to rozjede trošku. Takže si vezmu radši toto. Nice, dobře ty. Myslím si, že už jdou po nás. Tak pojď. Co tu máme? Ježíš, kdybychom měli rusky, vole. Ne, no. Wow. FAMAS. Já si nechám 4 ok. Nevím vůbec, co máme za questy. Teďka asi... On tam mluvil, co si o nějak něco vyhodit do luftu. Ovšem ten Shepard mu to zakázal, dal mu rozkaz vlastně, aby se soustředil na Makarova. On mu to tipl. Frajer. Už to moc nepamatuju, člověče, tuhle misi, ale oni většinou tady ty mise, tady ty stealth, jak začínají. Wow! Tak ty jsou většinou dobrý, wow. Hej, co mě zabilo? Jako co jsem měl, jak jsem to měl udělat líp, ty vole? To mě vysvětlete, jak jsem to měl udělat líp? Já jsem prostě... Běžel. Wow. To si mám jako teď dávat bacha na stromy, jo? Wow. No, to už je dobré. Tady myslím bude hodně čoklů, vole, mám... Ne, tak na... What? Jdem na ně! No tak jistě, že nejdu na houby, ty vole. Má jich dost, ty vole. A dali bysme to. Jdem. Ej, ono. Co slepý, vole. Zajímavý, že...
On stojí a běží, jo. Já stojím a běžím a jsem rychlejší, to je zajímavý. Wow, wow, čoko. Kde jsi? Vůbec nevím, co máme dělat v této misi, nebo jak to vy... No. Ne? Jak to, že jsem nesem u tohohle? Počkej, slyším hlasy. Hodně blízko. Ty tam jdeš úplně neohroženě, ale tam jsou ty. Ty vole, ser mě ten fail, jak mě sejmuli. Nechápu proč, nechápu jak to, jak je to možný. Wow. Jsem si čumil. Ježíš. On the right? Nice, čoko. Je mi to líto. Wow. Daj mě municu. To nevím. Já nechci zase failovat. A je nechám, ať dorejdou. Ono jich je dost. Jsem lama, jsem sráč, já vím. Ale myslím, že jste... Já už vím, co to je za misi. Naprosto už vím. A to není úplně příjemná misi, jak se to rozjede. Ona je dobrá, teď ta pasáž s tím Pricem. Ale on tam pak bude ten soup a SASK. A bude tam přestřelka jak cip, vole. Nebude to úplně příjemný. Aspoň na vyšší obtížnost možná... Kam jdeš? Možná na, no, nebo na to regulár to nebude úplně peklo, ale nebylo to úplně příjemný ta přestřelka. Ono je tam jak prasat, vole, těch rusáků. Uvidíte za chvíli. Tak jestli takhle slideneme z toho kopečka dolů. To je taky pěkné. Wow. Ty vole, nenabíjej. To je, nás uslyšel. Wow. Ten čokl nás cítí, vole. Teď nevím, co dnes mám sejmout. Dobré. Wow! Jdeme. Nemusíme mít další šanci. Joj. Pojď. Jdeš? Jo. Jo, tady je ten kopeček. Tady bude nějaká vesnička. A my se myslím slidnem, že ne? Že jo. Jo, au, ar, o, do plotu. A predator dron, člověče. Tak to si nechám líbit. Nemůžu, predatora. Já už vím, jak tohle mise vygraduje, já už si to pamatuju. Ne, to je ta broxna taková. No, tady se setkáme s druhou skupinou. Já jsem skiller, vole.